Zdarec lidi, tady Wolf a já vás vítám u 13. dílu ze Skyrimu s mody. Minule jsme se nám podařilo získat helmu, ale ještě furt potřebujeme brnění, to lesklý, aby jsme mohli do toho podzemí celkovýho, který je tady pod tím zapomenutým městem. Ovšem, jak toho dosáhneme, to zatím stále nevím. Nejlepší by bylo asi spustit setníky, resetovat to tady a tam toho pašáka prostě obrat nějak. Já mu to teďko neslíknu, bohužel, tady furt chodí s vytaženou zbraní. By mě zajímalo, jestli ty nájezdníci, co sem šli, co jsme už jednou vymlátili, jestli se třeba neobnovějí. Každopádně já, když vrátím jakoby čas, když udám tu smyčku, tak on říkal, že by šel se mnou, takže bych tam potom mohl jít a zmastit ho taky. Protože já, když s ním teďkom pokecám, tak prostě nic moc, nic mi neřekne. Ještě tady pro toho důl je to skrytý bohatství, to je tam dole, právě proto potřebuju tu helmu. Vrať Habikovi prsten. Ten jsme vrátili už. Konfrontuji Rika se kvůli výhruškám, jasně, to můžeme taky. Ten náhrdelník, potřebuji najít Ulrina. Jenže já nevím teď, kdo je Ulrin. Počkej, teď já mám tu. Já mám tu knihu. Akorát jak se to jmenovalo, tady ty lidi. Průvodce ne. Kronika občanů. Ulrin, kde je Ulrin? Já tady nevidím pořádně ty jména. Brol, Gaia, tenhle ten zesnulý, Gulbar, Vitus, Hjormund, Dúli, ne. Luki, Sato, Vernon. Ulrin, bydliště, město, dům v nižším kruhu, úloha rybář, jo, tak už víme. Už vím, to je ten temný elf. To je ten temný elf. Teď u něj jsme vlastně našli ten vchod do toho podzemí, že ano, takže tady je Ulrin. Dobře, a Ulrin je teda tamhle ten šedivý elf. Takže pane Ulrin, já se budu pokecat o tom náhrdelníku, co jsme našli podzemí. Ahoj. Can I help you with something? Jo, můžeš. To je tohle náhrdelník tvé ženy? Yes, it is. Where did you find it? No, tak asi víme, kdo byla ta oběť. Našel jsem ho v tunelech pod tvým domem, uvnitř obřího kolčovláka. A skeever? You mean she's dead? Oh gods. She's dead, isn't she? I need to see her one last time. Can you show me where she is? Není tam moc toho k vidění. Oh yes, of course. Maybe it's best if I don't. I don't know if I have the stomach for it. Oh gods. All this time. Please, at least tell me how she died. Do you think the skeever killed her or... Or did it get to her after she was already dead? Hele, tak to nevím, jakým způsobem to zjistit. Myslím, že jí zabil a jí toho tělo nechal. Jo, ty jsi, že jsi jí zabil. Není žádný způsob, jak to zjistit. Já fakt nevím teďko v tuhle chvíli, jestli tam něco na ní spadlo, ale... Nevím. No way of knowing. Gods, this is going to haunt me for the rest of my life. I think I need to be alone now. Jo, je tady taky možnost, že jsi fakt zabil ty, takže nevím. Každopádně, co je tady? Teď jsme se koukali, do toho vlíz nejde. Zajímavý, že do jiný trubky tam nahoře vlíz můžu. Ale si vezmu hnízdiště vraždomilky, která tady asi ani není. Ve vodě nikde. Každopádně, ty seš teďkon na cestě domů, chceš být sám. My máme teda tady ten náhrdelník. Ještě můžu furt nějakým způsobem konfrontovat toho Rikase.
který furt tamhle chodí s tou zbraní. Chceš ho konfrontuju normálně pěstně, no, tak se tady spustí setnice a to není dobrý. Já si schválně počkám, kam tady pan Ulrin půjde. Nevím, jestli nebylo možný jakoby zkusit to zastrašování. Jako bylo to možný takhle, jo. Ale neudělal jsem to, nevím proč. Tady dole jsme byli v tom baráku, že jo, tam jsme se byli podívat. Jdeš domů, nebo půjdeš schválně dolů? Dobrý, hele, jdeš domů, to je jasný. Prut? Můžu si ho vzít? Nemůžu. Já tě navštívím, jakože. Odejdi, ano. Já půjdu. Dobrý, tak už. Uvidíme se později. A teďkon, get out. Takže nic, vypadá to, že on někam nejde. Fajn. Tak, teďkon máme možnost spustit tady ten bordel, aby se mi reset čas a já potom znovu otevřu, znovu budu bránit. Hele, jeskyně, počkej, hele, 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 hele. A je. Já potřebuji ale se nadechnout někde, jinak tady strašně zhynu, tady jsme nebyli. No, ale to je jasný, já se utopím. Nejsem tamhle. Pojď mi kousek ještě, vydrž to. Já nemám léčení. Pojď mi. Ještě kousek něco. Jelej. Vydrž to. Výborně. Takže přece jenom se někam dostáváme. Vůbec nevím, kde to jsem, proč tu jsem, ale jsem tu. To byl jenom test, já jsem to chtěl zkusit, nečekal jsem, že to půjde otevřít. Ani jsem nečekal, že to tam je teda upřímně, ale to nevadí. Dvěmerský železo teďko nepotřebuju. Svítící houby, výborně. Ale fajn. Takže ten klíč k těm tunelům je i odsaď, jo. Co ty seš zač? Ty seš Argonian. Ahoj. Stop right there. What is this one doing here? Co tu tohle dělá, prej? Já jsem Proxigar. Hledám truhlu s pokladem. Aha, tak tady je tohle. Tady by měla být ta truhla, jo. Toho důlího. Ah, the locked chest. Yes, we have it. But have been unable to open it. Why don't you come in and join us for dinner? Nejdřív pár otázek. Very well, but hurry. We are hungry. Jo, vím kam to míří. Kdo je my? My siblings and I. Don't worry. We will all share in your company. Jo, to je strašně očividný, co mi chcete udělat. To byly všechny, ne? Co tady děláte? We are explorers like you. We were exploring the bottom of a great mine when we found this cave. But just as we found it, the earth shook and the mine collapsed behind us. This is our home now. We are pleased to see someone in the flesh. Jak dlouho tady jste? So curious this one is. We have been here for years, surviving on fish and this wondrous mushroom, and whatever else we can scrounge up. Jasně, chápu, i já. Co mi můžeš říct o té truhle? We found it in the water down below, but we could not unlock it, so we dragged it up here. It is locked away in the lonely tower. Díky. A co je tohle za místo? We are not sure. A lonely tower sitting all by itself in a forgotten pocket of the earth. It is strange, is it not? To byly všechny otázky, co jsem měl. Good, good. This one asks many questions. Now, let us eat. Proč se mi zdá, že chcete sníst mě? Zřejmě si plánovala sníst... Zřejmě si mě
Jo, zkus to, jen to zkus, tak, hele. It is wise not to trust us, but the wise ones taste just the same as the foolish. It walks into our lair. Quickly, no tak. Co blbnu? Já nic nedělám. Dobře. Tak počkej, zapni toho. Ty vado. Vůbec jsem nebyl připravený, takže. Zapneme si všechny ty věcičky, co budeme potřebovat. Tak jo. Znova. Jo, dobrý. Jasně, pár otázek, jasně. To tady proklikáme. Všechny to takhle pěkně uděláme a potom... Tak, pojď mi. Tak, a teď tě zkusíme zabít. Pojď, pojď, pojď. Tak. Jste tady všichni Argoniáni. Tak víš co, skoř. Skoř ještěrko. Jo, já taky. Vždyť můžete žít na o těch rybách, ne? Proč mě chcete sežrat? Bude to hořet jenom chviličku. Dobrý. Sestry, pomožte mi. Prdlaj, nic nebude. Co máte hezkýho? Ocelový boty, ty si vezmu, protože jinak mám jenom železný. A rukavice, nevím, jak jsem na tom byl. S rukavicema. Mám ocelovky, tak to je v pohodě. Ne, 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 ty prostě schoříš. Jo, to já taky. Musím se nakrmit, ale... Nazar. Vymalováno. Ještěrky a ještě mají falmeří helmy. Dej mi tohle. Vysoký boty si nech. A všechno ostatní asi taky. A ještě tady. Kolik vás tady bylo dohromady? Klíč si rozhodně vezmu. Štít. A ten štít je lepší, jo. Než ten, co mám. To je hezký, ale já ho asi nechci. Uložíme. Ty vado, je vidět, že jsem tak prostě dlouho nebojoval. Jenom jsem se vykecával a najednou, když mám bojovat, tak dostanu přes držku, protože... Prostě proto. Protože můžu. Tak, kde jste nechali tu truhlu, jo? Tady nahoře v té věži. Podívám se tam. Co máte tady? No, to nekradu. Nechci krást. Jsem ork, ty nekradou. A tady koukám, že někdo se byl podívat. Není to Dudliův brácha? Je to možný. A tady je hrobeček, tady nějaký ten Argonia nepřežil. Já nevím, kolik tady bylo, že ano, taky, ale... Krumpáč, mám já krumpáč? Mám já krumpáč, takže ten nepotřebuju, dobrý. Tady máte hromadu hub, ty vado. Jasně, asi vám už nechutnali, ale to se nedá nic dělat. Tady je truhlička. To asi není ta. Co bychom chtěli. Ale tady pelech. Expert. No tak to na to já jsem expert. Jdeme pěkně. Pomališku. Tak, tady už se to dá. Máme 70, teď konu 69. Paklíčů. Šperháků. A máme tady... Nějaký věcičky, to je moc hezký, to jsme si natrénovali a teď jdeme tady do té věže a jdeme si získat něco odtamtud. Nevím, jak bych to udělal, jakoby jak bych to proplaval bez těch lektvarů. Jen to tady takhle prohlídnu. Ničehož nic. Já, on možná existuje lektvar na dýchání pod vodou, ne? Pokud se nepletu. Ale ten já tuto věně mám. Lektvar
léčby, no to já určitě nemám. A nevím, jak se teďkom vyrábí a ani nemám kde ho vyrobit, takže to je jedno. Hele, he, to je zrovna on, takže zpátky se dostanu v pohodě. Protože mě to asi ani jinak nepustí, že ano. Fajn. Samělá věža. Bude tady nějaký neos... Hele, ta věž měla jít nahoru, ne? No nic. Tady nic není. Tady zase nějaký nešťastník. Páka, no to nechci. A tady je ta truhla. Dopis od Hrubala Dúliovi. Mhm. Úkol splněn. Takže... Počkej, teď je odemčená, co blbnou? Co blafali, že to je zamčený? Jú, co je tohle? Roba zrychlení, mana se doplňuje rychleji. Vynikající trpasličí rukavice pevného stisknu. Oboruční útoky, jasně. A kožená přilba a zlato. Asi vezmu celkově. Hezký, takže tady bylo... To hezký schovaný tady dole. Dobrá. Pane Dúli, já mám tady i text pro vás. Nepřečtený by to chtělo. Tady, hned nahoře, ty vado. Dopis, tak ukaž. Najdi cestu do zamčené místnosti v citadele. Jo, hezky. Drahý Dúli, pokud tohle čteš, nebo pokud ti, ho čte, pokud ti to čte někdo důvěryhodný, znamená to, že jsem mrtev. Omlouvám se. Že už na tebe nemohu dále dohlížet. Chci, aby sis pokusil zapamatovat něco velice důležitého. Nevěř Jarlu Metelovi. Potom, co ti zanechám tento dopis, si s ním půjdu promluvit o tom, co dělá ve své zamčené místnosti. Pokud se nevrátím, je to pravděpodobně proto, že mě zabil. U tohoto dopisu nalezneš klíč od Jarlovy zamčené místnosti. Musíš mít někoho s velkým srdcem a dobrou hlavou, měl si vždycky lepší odhad na ledi než já, ten už bude vědět, co dělat. Tvůj bratr Hrubal. Jdeme nakopat Jarlovi? Já nevím co, protože když ho kopnu do ksichtu, tak se setníci sepnou a nebude to dobrý. Dobře, takže tady máme hotovo. To je fajné. A jdeme se vrátit zpátky. Ovšem tady si chci udělat asi... obrázka, protože tohle to je... To jsem se už nevrátím. Tady si můžu vzít toto, ale asi to nechci. Určitě to nechci. Tak. Vypijeme lektvara. Lektvar dýchání pod vodou, nevím na jak dlouho to je, ale koukej makat. Koukej makat. Proč tady padám dolů? Potřebuju rychle pryč, tamhle dole ještě něco je? Nebo ten se zdá, že tu něco je? Je tu ingot. Doufám, že ten lektvar bude chvilku fungovat. Je tady i hlava, která mi je k ničemu. Tady to je to spadlý a tady jdu ven. Jo, super, už to nefunguje. To je bezva, to jsem strašně rád. Pojď rychle. Rychle inventář. Dělej! Dělej, to bylo jen tak tak. Já jsem tam lez dolů. Kvůli blbýmu zlatu. Dobrý. Hele, Dúli. Já tady chci vylíst. Půjdem se podívat. Za ním, to za prvý. A za druhý se pak půjdem podívat do té Jarlovy místnosti. Když možná to nechám na příště. Ale čas máme, hele, to je v pohodě. Čau. Tak hele. Hello. Ahoj. O tvém bohatství. Yes. What about it? Našel jsem truhlu tvého bratra. You did? What was in it?
Nic byla prázdna. Varování, aby si nevěřil Jarlovi a klíč od jeho zamčené místnosti. A key. Harrible left me a key. I'm confused. It was supposed to be something valuable. But it's just a key. What do we do with the key? Půjdu se podívat, co Jarl schovává ve své zamčené místnosti. Oh, all right. Maybe there's a treasure in there. A big pile of gold coins and gemstones. Maybe you could even share some of it with me. To víš, že jo, ale myslím, že tam nic z toho nebude. Bude tam jenom... já jsem nechtěl do vody, vody už jsme si dneska užili dost. Myslím, že tam bude jenom... smrt. Potupná. Zbytečná. Tichá a bolestivá smrt. A nevyskočím to tu, takže to musíme obejít. Takže. Hey, is that armor what I think it is? Jo, je, hele, Habiku. Jedoha je holka. Tady, Habiku. That's some beautiful armor you've got there. Jo, hele. Nevím, proč se to nesplnilo. Jo, jděte do háje s tou zbrojí, kupte si vlastní. Tak, co ty tady? Ty běž Get away from me, peasant. I don't want anyone seeing us together. Já ti jednu plesknu asi. Ale nemůžu. Teda... No, nemůžu, to je takový sporný. Chtěl bych, možná to pak udělám. Každopádně. Tady někde byla ta kuchařka, že jo? Ale ta nebude tady dole, ta bude popatrovejš. Já mám pro ní tu skumu, tak jí to klidně dám. Sice jako není úplně v mým zájmu podporovat závisláky, ale... třeba mi dá nějaký info. Bych jí ale taky musel nejdřív najít. Marius. I hear you got to kill some looters. I'm just sorry I wasn't there to help. Ty taky jo. Jsi zabiják z temného bratrstva? Oh. So you went through my belongings, did you? Well, what of it? What do you want? Nic. Jo, chci se jen ujistit, že nejsi hrozbou pro bezpečnost tohoto města. Oh, how noble of you. I've admitted it. I worked for the Dark Brotherhood, and I was very good at what I did. But I'm quite comfortable here, as you can see. What would be my motivation to kill anyone now? I'd need some kind of death wish. Mm-hmm. Now, was there something else you wanted to ask me? Or can I get back to enjoying my retirement? Já jdu. You do that. Jo, jdi, jdu. Kde jsou ty kuchyně, sakra? Tady. Ale ona tu není. No nic. No příště. Nebudu krást. Nevyplatí se to tu. Jdeme se podívat do té místnosti. A tam já taky nesmím krást. Já tam nebudu krást, ne? Nám nahoře, v té zamčený, tady. Ukládáme, odemykáme, zavíráme. Nikdo tu není, jo? Vykrást truhlu, já nechci. Takhle, zkusíme si to odemknout aspoň. Já mám i klíč, jo. Korundovej ingot, to úplně nechci. Kromě běžného zranění vysává s každým zásahem ještě 10 bodů výdrže. Stříbrný ingoty, zlatý náhrdelník a železná sekera. Hezký. Takže to si můžem vybrat, ale já to nechci. Remknout dveře mistr. A zapomenuté město. To bude jasně nějaký balkon. To bude jasně, to je balkon na té druhé straně. Přímo tady u slunce. Kamenný stolec. Jo, tady mám celé město jako na dlani. Támhle jsme byli. A támhle na té druhé straně je ten Jarl. A tady ta hlava pozoruje celé město. Jo, tady někde musí být prostě někdo, kdo to má celý pod palcem. A já se jdu podívat
přesně tady na opačnou stranu. Jdu to vypáčit. A uvidíme, co tam bude. Já to nemusím páčit. Tak jo, hele, vypadá to, že brácha Dooleyho je ségra. Oh God, not again. Please don't hurt me. Metal je tou hrozbou. A není to brácha Dooleyho, ale je to jakási Maisy. Nepřišel jsem ti ublížit. Thank the gods. Quickly, you have to let me down before that monster comes back. Nejdřív je mi moc líto a nemohu tě nechat. Nejdřív mám pár otázek. Okay, but please hurry. Kdo jsi? I'm Maisie. I lived down in the city with my husband Ulrin until a few months ago when that animal Metallus tricked me into coming here. He keeps me here as a... Oh gods, I can't. You have to let me down, please. I've never done anything to deserve this. Není to proti trpasličnímu zákonu? Of course it is. But I think the dwarves are blind to whatever happens in this room. You can see the dwarven bust over there got broken somehow. Je to tou bystou. Myslel jsem, že jsi mrtvá. Našel jsem tvůj náhrdelník v podzemí v tunelech. Jo, to je ona. To je... That sounds like the sort of thing Metallus would do. Make it look like I was dead so Ulrin would stop looking for me. That bastard. Pokud tě nechá mít, co budeš dělat? I'm going to kill that monster who calls himself Jarl. I'll scratch out his eyes with my bare hands if I have to. To byly všechny otázky. So you'll let me go then? Zatím moc ne. Je mi moc líto, ale nemůžu tě nechat odejít. What? Why not? Pokud se dostane ven, že Metallus porušil zákon, všichni zemřeme, protože potom, co je zde uvnitř, mi nic není. Ne, prostě pokud to porušíš, tak je to potom všechno v háji. So you're just gonna leave me here? Ne, pokud chceš, mohu tě vysvobodit. Budu muset najít jiný způsob, jak tě zachránit. What? No, that's not. I... Please don't leave me here. Please. I'll do anything. Please don't leave me. Klid, seš živá. Trpasličí bysta je rozbitá, jasně. Musí to přestat. Někde je tady pozorovatel, který to všechno spouští. You're gonna let me go. Thank the gods. Quickly. Ne, klid, hele, klid. Uložit, teď jdu toho Metala obvinit já. Já ho zabiju sám, víš? Tak, hele, frajere. Tady tudy pak můžeme odejít, ale v jiný časový lince. Ty seš ta dcera, že jo? My father told me what you did to those looters. He says you're dangerous and I should avoid you. I think we're going to be good friends. Hey there. Jo, akorát s tebou, jako to je hezký, ale s tebou nemůžu nic víc spokecat. Setník, a co ta hlava? Ta je vyplá, ta je všechny ostatní svítějí zeleně, ty vado. Co ty, pane Metalusí? Metalus, Metaleskum bleskum, tak pojď. Hello again, my friend. Any word about the matter we discussed? Vím, kdo zapříčiní zkázu tohohle města. Well, I hope your investigation has been thorough. I don't want you accusing the first person you suspect. So, who is it? Je tady celá plejáda lidí, ale myslím, že celou dobu si to ty. Vím o tvý zamčený místnosti. Hey, keep your voice down. Do you want to get us all killed? Look, you might have noticed we're being watched by the dwarven statues everywhere you look. But I managed to break the bust in that room. So in there, there is no dwarves law. Understand? What happens in my private room stays there. Because if my little secret gets out, then you and everyone else in this place is going to suffer.
badly. What you do next is up to you. You can keep your mouth shut, in which case we all live. Or you can let her go, in which case we all die. To je dost blbý. Pomůžeš mi aspoň odtud. Já vím, jak se odsud dostat, to je v pohodě. Já budu mlčet, pokud mi dáš 2000. K čemu mi jsou tady prachy? Nechci se zúčastnit. Nechám. Hele. V pohodě. Já ji pustím pak, ať si tě klidně zabije, ale... My musíme zjistit, jak ty bysty vypnout. A já potřebuju se dostat někam, kam ty bysty právě nekoukaj, aby jsme vypnuli toho frajera s tím brněním a mohli jít dolů. Protože tam určitě bude něco, co nám pomůže dál. No a to budeme řešit v příštím díle. Takže já vám díky za zhlédnutí, čusbus a čágo bágo u příštích videí.